11-palcový ThinkPad Edge s lesklým míkem, standardně, které se prohýbá, přes odrazy to vypadá, že výrazně, ale opak je pravdou. Mík otevřeme. A jednou rukou se nám to příliš dobře nepodaří. Ale ze základny samozřejmě útok malého notebooku mám pocit velmi dobrý, základna je pevná. Též klávesnice. Míko je tenké, ale přesto nějaký tlak vydrží. Kladna se nějak výrazně neprohýbá ani při uchovu za roh. Já bych měl použít dvě ruce, za což se omlouvám. Ale v jedné mám kameru, takže nyní víko 11-palcového ThinkPadu Edge. Opět je možné zvednout za display 11-palcový ThinkPad Edge v červené barvě. Opět lesklé víko, které se mírně prohýbá, ale opět ne tak výrazně, jak je vypatrné z odrazů. Opět otevřeme, tentokrát opět nemůžeme otevřít jednou rukou. Základna je velmi tuhá. Ta klávesnice se tady uprostřed prohýbá. Pouze uprostřed, jinak je taky velmi pevná. Ovšem opět jenom při silném tlaku. Základna je jinak opravdu pevná. Uchopu za roh, základny, opět žádné prohýbání. Ani zde. A teď víko. Na svou tloušťku, respektive tenkost, se opravdu příliš neprohýbá, ale určitě není tak pevné, jako v případě Tak si můžeme dovolit zvednutí za víko. A notebook to přežije bez problémů. Teď přichází na řadu 15-palcový ThinkPad Edge. Víko je o něco měkčí, ovšem opět na standardy ThinkPadu hodně slušné. Otevřeme jej a vyzkoušíme základnu, která je na levé obvěce opravdu velmi pevná. Uprostřed už částečně polevuje, už se určitým způsobem prohýbá, ale přesto notebook je pevný. Pravá opěrka zápěstí je opět už velmi pevná. Tedy problém s prohýbáním je pouze uprostřed. Co se klávesnice týče, ta se vlevo prohýbá. Uprostřed je naopak pevnější a napravo je opět pevná. Co se víka týče, to je opět velmi podobně pevné jako u ThinkPadu L či SL. Tentokrát matné. Vidíte si, že spodní rozložení je opravdu podobné jako má ThinkPad L či SL. Otázka je, jak moc velká inspirace u těchto modelů byla. Baterie je stejná, jedná se o standardní
ThinkPad baterii. To u menších ThinkPadů až není zvykem. Standardní test s výkem displeje. Prohybu dojde samozřejmě, ovšem. Notebook je sice poměrně lehký, ale výko drží. Tady už úplně jistotu nemám, to radši přemáhat nebudu. Za roh.